Dobré odpoledne, drazí přátelé. Vítám vás v našem farním kostele svatých andělů strážných. Je advent, my kněží teďka máme společné zpovídání ve Vnorově, takže musím odjet, ale vám všem přeji pěkné hudební zážitky. Já vám také přeji krásné nedělní adventní odpoledne a přeji ho vám všem, kteří jste přišli strávit s námi chvíli o třetí neděli adventní, která je nazvaná Radost na latinské Gaudete. Dnešní koncert bude věnován zamýšlení nad cestou. V písmě se motiv cesty objevuje také a vždy je zde zřetelně a jasně daný cíl. Naším dnešním cílem bude, alespoň v náznacích, doprovodit Marii na její pomyslné cestě do Betléma. Každé putování je doprovázeno vždy nějakým setkáním. Ani Maria nebyla ve svém příběhu osamocena. Její setkání s andělem Alžbětou to byla setkání radostná. Mariino setkání s obyvateli Betléma už přináší poučení o nepochopení a lidské malosti, se kterou se na svých cestách setkala nejen Matka Božího Syna, ale se kterou se setkáváme třeba někdy i my. Ale asi i s tím Boží plán počítá. Jsme stále utěšováni, že i přes naše klopítnutí nám bude nebeská brána otevřená, budeme-li po ní toužit, zhlížet a svými skutky k ní směřovat. Skladby, které dnes uslyšíte, o té cestě hovoří. Hovoří i o těch klopítnutích. Ale to nejdůležitější, co nám chtějí říct, je to, že to světlo, které svítí nad Betlémem, je už na dohled a taky to, že to světlo přináší dobrou zprávu. Ať tedy dnešní slova a tóny přinesou vám i nám alespoň trochu radosti a chuti se na to světlo těšit a nebát se za ním třeba i po svízelných cestách vypravit. Na závěr, než se rozezní první tón, bych vás chtěla požádat, abyste po jednotlivých skladbách netleskali. Budete-li chtít naše snažení ocenit potleskem, učiňte tak prosím až na úplný konec. Děkuji.